Tak se tedy podíváme na dámské trenýrky Nike Air Max Motion LV Friends. Tak jak se tedy můžeme podívat, boty jsou tedy ve velmi stylovém červeném provedení, opět s typickým logem bílým Nike, které nalezneme i opět na druhé straně, nebo vlastně zde opět velmi stylový nápis vlastně Nike Air se znakem. Jinak co se teda týká materiálu, je to opět polyester plast, opět ovšem podrážka tedy gumová, zde vlastně ve středu podrážky si opět můžeme všimnout stylového nápisu vlastně Nike Air. Jinak opět boty jsou velmi prodyšné, takže určitě jimi bude skvěle cirkulovat vzduch a na nošení určitě velmi pohodlné. Tak se tedy pojďte na boty blíže podívat.